No a je to, zvoní budík, takže je čas stávat. Co pak je dneska asi za den? A já na to úplně zapomněla. Dneska je Halloween. A to je skvělá zpráva. Je čas na děsivé žertíky. Ještě si vezmu tuhle členku s čertíma rohama a udělám si první žertík. Na to si vezmu balonek, kus bílého hadru a černého fixu. Koukejte, je to opravdový duch. Nečekala jsem, že to bude tak skutečný. Pověsím ho mě do pokoje. Skvělý, ještě spí. Tohle je moje šance. Nesmím ztrácet ani minutu. Nechám toho ducha tady. Přímo nad její hlavou. Ale to ještě není všechno. Mám to opravdu děsivé rukavice. Vyzkouším jenom je. A je to skvělý. Zbíjou už na podlaze rozházet bombonky. Už vidím, co se bude dít, až na něj šlápne. A na závěr tu mám slis. Jak se hezky táhne, hustý, co? Nechci ani dát s rukou, ale budu muset. Jo, to bude sranda. Tak a padám odsud. Nakonec jsem nadvěl se plakát cihlové zdi. Uvidíme, jestli mi najde cestu ven. Co to sakra je? Mami, napadl mě duch. Pomozte mi někdo. Asi to není skutečný. A co se mi stalo s rukama? Klid, žádná panika. Jsou to jen rukavice. Tak, je čas najít Suzy a dát jí lekci. Oče, tam obličej. Sakra. Tak skvělý začátek dne. No tak Suzy, drž se. Zeď? Proč je tu zeď? To je šílený. Ahoj, Mio, šťastný Halloween. Já tě dosadu, Suzy. Pomsta bude sladká. Teď se neseděj já. Věř mi, můj prank bude ještě mnohem děsivější než ten tvůj. Vezmu si toho rozhojenou desku, do které udělám díru a černou látku. Teď na tu díru položím velký balík a popcornu. A zbavím ho dna. Paráda. Naplní ho popcornem tak, aby nebylo nic vidět. Skvělý, půl práce mám hotový. Jak se vám líbí můj nový vzhled? Děsivé, co? Jestli si chcete udělat strašidelnou atmosféru, musíte pustit horor a slumit světla. A teď naprosto ticho. Jen se dívejte a já se schovám pod stolem. Horor, skvělý. Zrovna jsem se na něj chtěla podívat. A je to i popcorn, super. Co s ním je? A co se mi ten zdá? To je kápko. A měl mě kousu do prstu. Co to sakra je? To je tam zrůda. Uhodla si. Musím běžet. Promiň mi, ale teďka se rozdíl nezastavím. Mám v zásobě spoustu dalších lumpáren. Pro svůj další žert použiju falešnou ruku. Vypadá úplně jako skutečná. Kdy pak mám vrtačku? No Mio, teď budeš koukat. Musím vyzdobit dům na halloweenský večírek. Ale vůbec mi to nejde. Nebo já ti pomůžu. Podívej se, co mám. Nech mi to všechno udělat. Díky, Suzy. Oj, mi se chce kýchnout. Ale ne, mám v ruce díru, pomoc. Co budeme dělat? Mami, ne, to je obrovská díra, je mi špatně. A jo, koupila jsem, věděla jsem, že to vyjde. Co to je? Ruka Suzy? Není skutečná. Zase mě napálila. No dobrá, je čas vrátit úder. Myslím, že plešatá hlava bude ideální pro můj další prank. Sedí mi skvěle. A teď si na ní dám silikonový mozek. Vypadá to parádně, ale ještě to mi něco chybí. Krev. Vezmu si černou barvu. Namatám ji na obvaz. A pak se ho opatrně omotám kolem hlavy. Tak tohle by mě taky vyděsilo. Vypadá to opravdu strašidelně. Nasadím si paruku, aby si toho Suzy jenka nevšimla. Myslím, že mi to sluší, je to fakt pěkný. A na závěr si dám na záda lísteček se skazem. Zatáhni za to. To Suzy provokuje. Ahoj, Mio. Sedni si a dívej se na horor. Co to máš na zádech? Suzy na to asi naletěla. Už dlouho jsem nikoho netahla za copánky. Co to sakra je? Asi jsem mi omlou vytrhla všechny vlasy. Překvapení, Suzy. Jo, a mámí? Trick or treat!
Máme tu první koledníky. Ahoj, tady máš, to je pro tebe. Hele, měl jsi zjít jenom něco, ne všechno. No nic, to nevadí, dám mu lekci. Udělám speciální čokoládová vajíčka. Vezmu opravdové, každé z nich propíchnu špejlí, namočím ho do čokolády a dám na ně obal od Kinder. To se mi povedlo. Trick or treat. A to jsi zase ty. Tady máš, ty co novýho. Uvidíme, jak si bude líbit. To je úlovek. Asi jsem jim vzal všechno, co tam měli. Miluju Kinder Surprise. Fuj, co to za kraje? To je syrové vejce. Nechutný. Dostala jsem se do toho a nechci přestávat. Nastal čas na další prank. Vezmu si líni. Hlavní symbol Halloweenu. To je parádní lucerna, co? Stačí, když do ní mám svíčky. Tak a je to. Myslím, že bych měla dát po Suzinu postel. Ještě, že to není. Musím si pospíšit, nejsem dorazí. Skvěle. Strašidelná dýně je na místě. Ale to není všechno. Teď si vezmu Suzinu tenisky a červenou barvu. Namažu podrážky, aby na koberci zůstaly krvavé stopy. Tomuhle klasickému žertu se nic nevyrovná. Paráda, to se jim povedlo. Je čas jít. Dneska to byl dost náročný den. Jsem unavená. Co to je? Vypadá to jako krev. Mami, já se bojím. Někde v mém pokoji. Jasně. A teď vypadni. Ty jsi taková citlivka, Suzy. Jak to žmětka nepadlo, že je to tu další vtípek. Nesměj se mi, jo. Tu máš. Netrefila, netrefila. Jen jsem si udělala srandu a ona už po mě hází polštáře. Musím se pomstít a myslím, že už jim jak na to. Vezmu tenhle sněhobílý ručník, rozložím ho na podlahu a nechám na něm krvavé otisky rukou. Všimla jsem si, že krev Suzy děsí víc než cokoliv jiného na světě. A to je to, co mi jde. Paráda. A ještě je nechám tady. A teď můžu ručník pověsit zpátky. To je ono. Na první pohled ani se pozná. Ale tohle ještě málo. Co kdybych dala černou barvu přímo do sprchové hlavice? To by Suzy určitě vyděsilo. Bude k smrti vystrašená. Jo, povedlo se. A co je nejlepší? Nezanechala jsem po sobě žádné stopy. Ta bude strachy bez sebe. A mám ještě další geniální nápad. Nechám na zrcadle děsivý zkaz. To bude pro Suzy poslední kapkou. Sleduji tě. Myslím, že je to dost děsivý. Ráda bych viděla Suzyny reakce na všechny mé žertíky. Tak a je čas odsud vypadnout. Je na čase si dát sprchu. Tam vždycky pomůže se uvolnit. To je ale teplá voda, nádhera. Ale proč je červená? To je snad krev nebo co? Tohle musí být další min prank. Ale ne, na ručníku je krev. Co to sakra je? Někdo mě sleduje. To je hrůza. Musíme se vypadnout. Wow, to jsou krásné šaty. Koupím si je. Jejda, vypadá to už na vůbec žádné peníze. Lily, prostěček jako ty nepotřebuje tak drahé šaty. Za to já mám spoustu peněz a utratím je za tyhle nádherné šaty. A tady jsou, prosím. Děkuju moc. Čau, čau, lůzre. Promiňte, slečno. Co? Páni, to je pro mě. To je ale spousta peněz. Ne tak rychle. Pojďte se mnou. Hurá, budu bohatá. O čem to mluví? Musím je sledovat, abych to zjistila. Zastavte se. Než budete pokračovat, musíte se nasadit tyhle masky. No dobrá. Je, teďka už nic nevidím. Milo, pozor! Au, zeď. A kde to jsme? Podívejte se. Odpočítávání začíná. Co to znamená? Znamená to, že vás porazí všech kolek, ubožečky. Stačí, když projdete po tomhle trámu. A se to nebylo snadný? No nic, mně se to určitě povede.
Udělám ten největší krok. Ups, to je tak trapný. To je nádhera. To jsou a trenýrky. Musím se odsud rychle dostat a měnit si kalhoty. Jo, zvládl jsem to. Ty jsi tak vtipný, Alexi. Tak se mě rozesmál. No, teď jsem následně já. Musím jít velmi pomalu, abych udržela rovnováhu. Oj, tak se to hejbe. Já padám. Ne, ne. Wow, zdá se, že jsem se pěkně za ten tram chytila. Budu se muset plazit. To je strašný. I dívat se na to je děsivý. O, asi je to mnohem lepší. Gratuluju mi to. No a jak se mám přes tu kladu dostat? A, mám to. Musím se to trochu opravit podpatky. Co to dělá? Teď mám lodičky s tenkými a velmi ostrými podpatky. Takže určitě nespadnu. Páni, jo, Milo se vede skvěle. Zbývá poslední krok. Jo, dokázala jsem to. Lily, teď ty. Mám to. Taky si dělám podpatky. Mám pinetky do vlasů. A když je takhle zapíchnu do svých balerín, budu vypadat stejně jako ty, Milly. Jsem připravená je otestovat. Funguje to. Lily, buď opatrná. Oh no. Hotovo, mám to. Oj. Kde to jsme? Vypadá to na další úkol. Co musíme dělat? Nevím. Ježiš, to bylo těsný. Hrůza. Pomoc! Klid, kamarádi. Já se s tím koulem poradím. Koukejte se, jak se musíte vyhýbat. Dívejte se a učte se. Vy to, nemohl bys být opatrnější. Nic nevidím, kde mám brýle? Já vím, je čas na tanec. Takhle mi žádná koule netrefí, to je jasný. A co mám dělat já? Uhýbám se, jak jen to jde. Bedej si skvěle, Milo. Žádné lichotky, Alexi. A, mám geniální nápad. Alexi, pojď sem na chvilku. Povedlo se to. Ach, ti kluci. Úhybný manévr vpravo. Výborně. Je, tady jsou moje brýle. Konečně je to za náma. Cože? Vy na sobě nic nemáte. A já jsem celý od barvy. To je strašný. Už takhle jsem celý od barvy, takže další už nepotřebuju. No, teď jsem celý modrý. To za sebe nikdy nesmiju. Podívejte, Alex šel ze hry. Hrůza. Vypadá to na nové kolo. Fuj, to je nechutný. Hejbe se to. Jasně, že vždy to jsou červy. Abyste vyhráli, musíte sníst všechny do jednoho. A já jsem ready. Když to zvládne Lily, zvládnu to i já. Odhodlání v očích a vážný postoj. To je můj recept na vítězství. Hlavní je se nezastavovat. Budu se představovat, že jim Nesquik a ne červy. Dobrá, budu to muset taky udělat. To je nechutný. Nesnáším červy. Jsou tak nechutný. Nemůžu věřit, že to dělám. Páni, vy to ale skoro dojedli. Musím něco udělat. A už vím co. Co je to za divný pocit? Jako mě něco lehtalo na zádech. Tancuj, tancuj, Vito. Brzy zjistíš, že tvá miska je plná nechutných červíků. To nemůže být pravda. Snědla jsem je všechny. No Milo, teď máš problém. Fuh, už bylo na čase. Cože, mám jich nejvíc? Znamená to, že jsem prohrála? Ach ne, jenom ne barvu, pomoc! Pomoc! Já chci v této víze pokračovat. Toto ještě neskončilo, nebo co? Jo, vypadá to, že ne. A myslím, že vím, co se teďka bude dít.
Souboj. V žádném případě neprohraju. Buď si tím jistá, Milo. Tu máš. Au. Tyjo, to byla pěkná rána. Dobrou noc, Lily. Vyhrála jsem, hurá. Ale ne, ne tak rychle. Raduji se moc brzy, Milo. Tento boj musí přejít na novou úroveň v karate. Tak pojď. Snadno. Ať vyhraje to nejsilnější. Tu máš. No tak, Lily. Se zavřenýma očima mě neporazíš. Připrav se na koupačku. Oj. Tohle je asi můj konec. Pomoc. Vyhrála jsem. Nemůžu tomu věřit. Tady je vaše výhra. Moje peníze. Dejte rychle sem. Teď si konečně můžu koupit ty šaty. Tady jsou peníze. Dejte mi je. Počkejte chvíli. Prosím. Moc vám sluší. Perfektně sedí. Sněla jsem o nich celý život. Zajímavý, co asi podívám po kličkama. Fuh, nikdy jsem neměla tak hnusné velké lízo. Moje taky takové. Alespoň není tak velký. Holky, v tomhle kole mám evidentně smůlu. A největší smůlu má Candy. To jo. Lilo, jsi slízatka jako první. Protože si tak doma nejmenší. Ochutnám ho. Doufám, že se nepozvracím. Nevěděl jsem, že je tak dobrý. O, moucha ožila! Fuj, to je tak nechutný. Měla jsem v puse živou mouchu. Proč se směješ? Polej si na řadě. Toho jsem se bála. Doufám, že mi ten škorpion nekousne. Ale Líza je fakt dobrý. Nemůžu se dočkat, až ho sním. Oj, zdá se, že jsme ten škorpion úplně zapomněla. To je skutečný škorpion. A kousl mě do nosu. A to strašně bolí. Můj ubohý nos. To jsou mi teda kamarádky, ještě se mi smějí. Candy, čeká tě to samý. Proč? Ryba mě určitě nekousne. Je prostě nechutná. Měli jste pravdu. Lízatko je fakt dobrý. Mňam. Já mám nápad. Polej, zatím co bude jíst, budeme si hrát. Polly, nespej, no tak, probuď se. Candy už se skoro má. Prostím, ztrácím tolik času. Existuje skvělý způsob, jak sníst lízátka mnohem rychleji. A musím opatrná, prosím tě. Tak a je to. Už se mi nebudete muset dlouho čekat, holky. Mňám. Je fakt moc dobrý. A tady mám ještě. A co ta ryba? Já doufám, že na to zapomenete. Je tak nechutná. A taky tak smrdí. Ach můj bože, je živá. Bouchám, jestli moc jsem do obličeje. Candy dostala nakládačku od ryby. To vůbec není vtipný. Za to ji hnedka sním. Oj, to jsem asi trochu přehnala. Protože je strašně nechutná. Málo jsem se pozvracela. Ale stejně musí sníst celou. Vím, jak to dělat rychle. Fuh, hotovo, bylo to nechutný a zvládla jsem to. Au, to bolí, Candy, buď opatrnější. Ups. Tentokrát budu něco dát jako první. Ok. Twix prostě miluju, paráda. Mňam, mňam. Tuhle čokoládu sušenku mám taky moc ráda. A proč jsem dostala tak malou? Mám smůlu. Awesome. Come on! Wow, ale podívejte se, jakého obraz jsem dostala já. Tak tomu říkám štígro. Zaro, ale kdo si všichni jste? Okay. S radostí. Doufám, že mé Twixka alespoň chutná nejlíp. Jistě, rukou budou docela těžký. Radši se na to vezmu pinzetu. Ochutnám. Je výborná. Asi ji dojím hodně rychle. No a teďka já. Už se moc těším, až zblazím tohle obrovskou čokoládovou sušenku. Lio, co s tím házíš? To není hezký.
Jen jsem se chtěla rychle kousnout do své Twixky. Je strašně dobrá. Mám chutí sníst celou najednou. Hej, pozor! Tímhle tempem nás zbyš čokoládou. Hladnou čokoládou. To vám se vadí? Fuh, že to nebaví jíst. Tak na to zapomeň. Budeš to muset dojíst. Zkusím to. Vím o jednom způsobu. Jak něco sníš opravdu rychle. Nevyšlo to. No a teď se to povedlo. Jen jsem si musela trochu pomoct. Co se stalo s mým krkem? Neboj, sluší ti to. Tak a je na čase, abych se to vrhla já. A nejdřív si z Lily udělám trochu srandu. To bude koukat. No jak, vypadám jako upír z tesáky? To jo, ale proč máš hnědý? Aspoň se vás rozesmála. A teď si můžu pochutnat. Mňam. Není nic lepší než sušenka Twix. Zbývá se jen olízet prsty. Co pak nás asi teďka čeká? To je všechno, cože? Ale pecky z melonu se nejí. A já mám opravdový meloun. Nebo spíš jeho kousek. A já mám celý meloun. Ale ať začne první poli. To jo, protože já jsem tuto nejhladovější. Mňam. Šťavnatý a sladký melounek. Zhlednu ho opravdu rychle. Mňam. Akorát jsem dělal s těma peckama. Lílo, pomoz mi. Tak. Tyjo, Poli, tvoje pecky prorazily šlupu do mého melounu. A teď už vím, že je v něm spousta barevných bonbonků. A ještě ke všemu jsou výborný. Mňam. Na co čekat? Musíme rychle všechny sníst. Jsou výborné. Něco mi říká, že šlupu na tohle melounu taky bude báječná na chuť. Jo, jo, je. Jsem prostě nadšená. To mám ale štěstí. Holky, já jsem tak plná. Tak, Zoro, vychutnej si svoji pecičku. Jíst pecku od melouna je fakt divný. Není vůbec dobrá. Ale vím, co se s ní dá dělat. Proč nepěstovat vlastní meloun? Babička mi naučila, jak se o rostliny správně starat. Zaro, dávej pozor, jsme celé od hlíny. Slyšíš, nech toho. Aj. Fuj, dokonce jí mám v puse. Udělala jsem dírku a teď do ní musím dát hezky pecku. A zasypeme jí hlínou. A pak to jen zalejme a budeme čekat. No, uvidíme, co z toho bude. Tyjo, to teda bylo rychlý. Tyjo. Ani nevěřím tomu, že to zvládla. Jak mohl vyrůst tak rychle? Vyrostl mi melounek. Hurá! A teď je musím rozpůlit, aby se dal líp jíst. Konečně si můžu pochutnat na čerstvém, sladkém a šťavnatém melounku. Mňam je výborný. Zaro, ty tak vtipně jíš. Ale jsi pak dobrá. Dobrá, holky. Je čas na zahájení challenge. Hele, já zmačknu první tlačítko, jasný? Miluji modrou barvu. Takže doufám, že mi snad moje láska nesklame. Co pak asi dostanu? Miranda bez urážky. Ale tvoje láska tě opravdu zklamala. Nějaké jídlo v tomhle balíku kdysi dávno bývalo dobrým. Ale teď už asi ne. Možná budeš mít štěstí a jdeš něco, co bude stát za to. Co to je? Odpadky se na lidi nehází. To je velmi ponižující. Fuj, to je hrozný. To se nedělá. Taková jsou pravidla, promiň. Smrdíš. Půjdu radši ke mně. Nebudu si vymýšlet, asi jsou tu nejjasnější barvu. Červenou. Emo, tvoje intuice tě nesklamala. Za tímhle tlačítkem se schovává něco moc skvělého. Ne dobrůtka, ani ne hračka, ale něco ještě mnohem lepšího. Páni, to jsou peníze! Já budu bohatá! Ano, Emo, gratulujeme. Trefila se jackpot hned v prvním kole.
Ty jo, wow, jsem super bohatá. Nikdo není bohatší než já. Emo, mám si velkou radost. Mlčte. Nechte mě si klidu užít moji výhru. Jsem super bohatá. To jsem měla štěstí. To je peněz? Mazec. Co tu tak smrdí? Mirando, ty si ještě hrabeš těch odpadcích? A co mám dělat? Vlastně jsem povedl najít klobouček a pár bonbonů tiktak. A ještě mám tuhle věcičku, která vypadá jako mikrofon. La la la. Jo, nebudu ti ničit zábavu. Ale musím tady použít deodorant. Ten strašný zápach se velmi rychle šíří po celé místnosti. Hej, kšic, to je moje krabice. Holky, je čas na druhé kolo. Co, nebudu mít alespoň tentokrát štěstí. Mirando, máš pravdu. Konečně, ty budeš mít svátek. Moc vynikající svátek. Rohlíky? Co s nimi ale dělat? Jen tak nejsou moc dobrý. Oni nebudou samotní. Budeš je mít s párkami. No, teďka už máš všechno proto, aby ses mohla udělat skvělý hot dogy. Wow, mám pocit, že mě čeká velmi vydatný obídek. A to ještě není všechno. Co by to bylo za párek rohlíku bez omáčky? Mám pro tebe kečup a hořčici. Hej, proč to lete na mě? I když můžu dát potom ty rohlíky, tak budou co, tomáčky? Moc vám děkuju, už dlouho jsem nebyla tak šťastná. Je to opravdu vynikající. Miranda, mám svou velkou radost. A teď je čas, aby Emma mačkala tlačítko. Tentokrát zmáčknu žlutý tlačítko. Vypadá jako sluníčko. Neměla jsi se vybírat. Protože skončíš ve smradlé hromadě ryb. Jedna ryba? To nemůže být pravda. Určitě jich bude víc. Ještě, že mám s sebou deštníček. No, Emma sama asi smrdit nebude. A ví, krabic to bude jako po nějaké katastrofě. A co mám dělat? Sedí tady a nic spolu s rybami? Ne, protože pro tebe mám darek navíc. Nového kámoše. Jmenuje se Chundeláč. Doufám, že spolu budete vycházet. Chce mě sníst. Dejte ho mě pryč. Jo, mimochodem, on je trochu vzteklý, víš? Ale vy se určitě zkamarádíte. No, jak se ti vede, Mirando? Skvěle. Pane hostiteli, mám pro vás tak jeden hot dog. Moc děkuji. Moc dobrý. Už vím, k čemu je ta kočka. Ona sní všechny ryby. On jí rybu a já párek rohlíku. Oba jsme moc rádi. No, kdo bude teďka první? Já. Už jsem se rozhodla, který zmáčknu. Snad mě modré nesklame. Tohle tlačítko skrývá něco moc dobrýho. Těstoviny se sýrem. Už teď cítíme z duchu tu báječnou italskou vůni. Špagety. Ale samotné jsou úplně bez chuti. Říkal jsem, že se sýrem.
to už je lepší. Opravdu, ať jsi jako v restauraci. To je vynikající. Jestli si myslíš, že je to všechno, tak se pleteš. Protože na tebe čeká ještě omáčka. Tak to bylo zbytečný. Teď mám celou hlavu od kečupu. Promiň, drahá Emo. Nevím, co to do mě vělo. Doufám, že se na mě nezlobíš. Ale úplně jsem zapomněl na bazalku. Jo, to byla vaše hlavní chyba. No a je to. Mirando, jdu k tobě. Tak mačkej. Doufám, že aspoň dostanu něco k jídlu. Mám takový hlad. Dostaneš vynikající pochoutku. Italskou pizzu. Co může být lepšího a krásnějšího? A miluju pizzu, ale proč ji tak házet? Teď mám od ní celý obličej. Já jsem to neudělal schválně. Asi by ze mě nebyl dobrý italský kuchař. Radši budu hostitelem těch nejlepších challenge všech dob. Asi tak.